Dobrý den, vítejte u cvičení věnovanému dvojnému integrálu. Některé příklady jsme spočítali na přednášce, takže máme té práce o tom míň. Já budu točím teda tady k toto video, budu používat tady tyto příklady a ukážu tady řešení těch úloh, z domácího úkolu nebo kde nebude mít smysl dávat celé řešení, aby vám něco zůstalo na přemýšlení, tak třeba jenom naznačím nebo okomentuju. Tak můžeme jít na to. Zadání těch příkladů, to PDF z příklady k cvičení číslo 6, dám do popisku videa a příklad 6.1 je dvojný integrál přes obdélník i to PDF, který tady napíšu, tak potom, nebo i ten dokument, který teď napíšu, tak vyexportuju do PDF a dám vám k dispozici, či to budete mít ke stažení. A když máme, teď nevím, jestli jsem neřekl náhodou trůhelník, obdélník, pochopitelně, jo. když máme obdélník daný takovými dvěma nerovnostmi, nebo to jsou vlastně čtyři nerovnosti, jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Takže to je obdélník z těch nerovností, poznáme, že všechno tady tohle jsou konstanty. A dvojný integrál se potom dá snadno přepsat jako integrál z integrálu, anebo dokonce, když máme součin funkcí jedné proměné a druhé proměné, jakože tady máme, x krát y na druhou, tak podle té věty, kterou jsme si uváděli, podle jedné z těch variant Fubiniovy věty, se to dá napsat jako integrál přes tu část, která souvisí s proměnou x, krát integrál přes tu část, která souvisí s proměnou y. Každý integrál je v těch svých vlastních mezích. Na něco takového je potom zaměřená i domácí úloha. Tam je to ještě trošku stížený tím, že na tom méně integrační proměnné pochopitelně nezáleží. Jo? Ale tak my si tam necháme, není důvod tam od toho Y přecházet někam jinam. Necháme si tam to, co tam je, a tady vidím, že jsem teda ještě udělal chybu, tady má být y na druhou. Jo? A normálně počítáme integrál z x je x na druhou lomeno dvěma a my máme určitý integrál v mezích od 0 do 3 a integrál z y na druhou je y na třetí lomeno třema a my máme v mezích od 1 do 2 určitý integrál. A to znamená, že tady, když počítáme ten první, tak dosazujeme horní mez, to je 3 na druhou lomeno dvěma minus 0 na druhou lomeno dvěma, když dosazujeme tady, horní mez, tak máme 1 třetina, 2 na třetí, když dolní, tak 1 třetina, 1 na třetí a tohle to se od sebe odčítá. Jo, takže tady ta první závorka je 9 polovin minus 0, to znamená 9 polovin, ta druhá závorka je 8 třetin minus 1 třetina, to je dohromady 7 třetin a 9 x 7 je 63, a tady jsou třetiny, tady jsou poloviny, tak by to mělo být 63 šestin. Ne. Jo, a 63 třetin je, pardon, 63 šestin je, když se to zkrátí třema, 21 polovin. A máte k dispozici i matlabovský soubor, který tady toto spočítá. V tom matlabu je problém, že to rozdělení, zapsání dvojného integrálu, Buď v tomto jednoduchém případě jako součinu dvou integrálů, anebo v tom komplikovanějším případě, když se používá integrál z integrálu, tak tam to musíte udělat sami. Tak tento příklad, teď si nespomínám, to jsme dělali určitě na přednášce, tak ten já tedy opakovat nebudu, jenom sem napíšu 6.2. dva přednáška. Tak, ale pro jistotu nebo pro úplnost jsem tady napsal i ten výpočet, který jsme měli na přednášce, protože tady bych chtěl ještě připomenout, že integrál z jedničky je vždycky míra té množiny. Jo? Když máme křivkový integrál prvního druhu, tak je to délka křivky. Když máme Riemannův integrál, tak je to délka intervalu. Když máme dvojný integrál, tak je to obsah té množiny. Jo? Čili kdykoliv integruji jedničku, tak se kouknu, jestli náhodou by se ten výsledek nedal už napsat rovnou. Jo, a tady, ano, integrujeme jedničku na intervalu délky A, to znamená, že ten integrál je A. Tak a můžeme dál na 6, 3. Toto je integrál, s kterým jsme se setkali při výpočtu tlakové síly na hráz, tam velikost té tlakové síly je, to tady připomenu, obsah krát hustota krát tíhový zrychlení krát dvojný integrál z, když jsme tu hráz měli tak, že tady je hráz, za ní je voda, tak osu y jsme orientovali takhle směrem dolů, tak potom integrujeme y, dx, dy přes velikost, přes množinu, která popisuje tu hráz. Jo, tak počkat, takhle šel ten vzoreček. A my jsme si ukázali, že se dá přepsat do S, ro, G, krát. A tady bude ten dvojný integrál. Vydělený obsahem. A proč je to takhle šikovný? No, protože toto je Y souřadnice těžiště. A působiště té tlakové síly, to znamená místo, kde by jsme tu sílu udrželi v rovnováze, kdyby jsme působili přesně stejně velkou sílu v opačným směru a nedošlo by k tomu, že by se ta hra spodvrtla. Když působí na objekt síla takhle a stejně velká síla by působila v nějakém jiném místě, tak to dostane rotační pohyb. Jo? Ale když by působili ve stejném místě, třeba tady, tak se vykompenzují. Jo? Tak proto hledáme to působiště. Tak tam ten vzoreček byl dvojný integrál z y na druhou lomeno dvojný integrál z y. Oba ty dvojné integrály jsou přes tu množinu, která popisuje tu hráz a <coughs> můžeme se všimnout, že to nezávisí ani na tom tíhovém zrychlení, ani na té hustotě, což je zajímavý, no ale vychází to tak. A v domácích úlohách máte takový problém, že Máte srovnat hra, která stojí v Česku, a hra, která stojí v Ekvádoru, to znamená v zemi, kde je jiný tíhový zrychlení, protože je jinak vzdálená od rovníku, a je naplněná ne vodou, ale nějakou jinou tekutinou, těžkou vodou. Čili místo toho G budete mít nějaký jiný G, -čko. tam bude zadaný, jakým faktorem je potřeba to pro nás jestli to G -čko je o tolik, a tolik procent větší nebo menší, tak to nám řekne, jaká konstanta se sem musí přidat a stejně tak s tou hustotou. Tak to jsem vlastně naznačil, k čemu nám to bylo na přednášce a k čemu nám to bude v domácích úlohách. A teď si pojďme teda spočítat obecně tady k tenhle ten integrál. Integrál z yn přes jednotkový čtverec. Když to, to n je jednička, tak mám vlastně ten integrál, který je potřeba sem a sem. Když to n bude dvojka, tak mám integrál, který je potřeba sem. Jo? Čili tím zabiju dvě mouchy jednou ranou. Integruju sice přes jednotkový čtverec, ale když bych teda vhodně zvolil... Um, jednotky délky, v kterých měřím vodorovně délku a v kterých měřím svisle délku, tak bych vlastně do toho dokázal započítat libovolnou obdélníkovou hráz. Tak a my teda máme spočítat dvojný integrál přes ten jednotkový čtverec z y na n tou dx dy, kde to N je nezáporný, mám to tam. Jo. N je větší nebo rovno 0. Aby nám to nedělalo na plechu, když by N bylo rovno minus 1, anebo vůbec, když by N bylo záporný, tak tady na uh, ose X je Y rovno 0 a tam bych 0 umocňoval na záporný číslo, to nejde. Jo. A 0 je menší nebo rovno x, to je menší nebo rovno jak 1 a y splňuje to samé ohraničení. Jo, takže ten uh, integrál bude integrál od 0 do 1 přes tu proměnou x, protože si to tady zase můžu představit jako funkci proměné x krát funkci proměné y a integrál od 0 do 1 z y na druhou integrál z jedničky je délka intervalu, čili tady máme 1 krát a integrál z y na druhou je 1 třetina y na třetí od 0 do 1. Jo, čili máme 1 krát a tady bude 1 třetina krát 1 minus 1 třetina krát 0. Jo, to znamená 1 třetina. A když se tady tohle potom uh, použije uh, v těch vzorečcích, který uh, jsme si odvodili na přednášce, tak tam vyjde, že takováhle množina má těžiště nebo y souřadnici těžiště v jedné polovině, což překvapení určitě rozhodně není. A působiště tlakové síly, když jsme tu množinu chápali jako přehradu a za ní vodu, tak působiště tlakové síly bude ve dvou třetinách hloubky, což asi taky překvapení není, že ta voda, která je... U dna, tak tam je vlastně větší tlak, čili tam ty příspěvky k té celkové síle jsou větší, tam ten, ta snaha tu přehradu zbořit je větší, čili to musíme podšprajcovat víc dole. Ale zase ne moc dole, přesně ve dvou třetinách. Tak, další příklad bude integrál přes trůhelník, 6,4. já si ten trojúhelník tady překreslím, no, nebo přep, zapíšu ho už rovnou pomocí a, nerovností. Takže jaký budou meze pro to x? Nejvíc nalevo je to x tady, na téhle z té úsečce. Čili x bude za nulou a nejvíc napravo jsme tady, tak x bude pod jedničkou. A meze pro to y, tak y je nad osou x, osa x má rovnici y rovná se 0, a pod tady tou šikmou e, přímkou, šikmou úsečkou, jo? to je úsečka, která prochází jedničkou a má směrnici e, minus 1, čili 1 e, minus x. A chceme integrovat funkci x krát y na druhou. Jo, je to zase funkce, která je součinem dvou funkcí, jedné proměnné, ale Teď už je to delikátnější, protože neintegrujeme přes obdélník. Čili ta zkratka, která byla k dispozici um, u obdélníků, že se to rozdělí na součin dvou integrálů, tak to nám teď nezafunguje. Jo? Čili musíme teda opravdu to napsat jako iterovaný integrál, jako integrál z integrálu, čili tomu se říká někdy dvojnásobný integrál. Tady budou meze pro tu proměnu, která je mezi konstantama. Čili meze pro x, a to bude ta vnější proměná. tady bude ta vnitřní proměná a přes tu integrujeme. Jo, takže ten vnější integrál, ten budeme zatím jenom opisovat, integrál od 0 do 1. A jak to tady bude? x je konstanta, a integrál z y je. Nebo integrál z té části, která obsahuje y, je integrál z druhé mocniny, a to bude třetí mocnina lomeno třema. A určitý integrál jo? od 0 do 1 minus x, čili ty meze, tam připíšeme. Když tam dosadíme, tak máme x krát 1 třetina krát 1 minus x na třetí, a v dolní mezi tam máme minus něco krát 0 na třetí, čili minus 0. To psát, myslím, ani nemusím. Tak teď ta jedna třetina by se asi dala dát ven před ten integrál, ať nám tam nezavazí, a zůstane nám tam e, integrál od 0 do 1 z x krát 1 minus x to celé na třetí. Tak e, to bude asi nejvýhodnější e, upravit podle vzorečku. Tady budeme mít 1 minus 3x plus 3x na druhou minus x na třetí. A když se to ještě vynásobí tady tím x, tak já už to rovnou udělám, tak se všechny mocniny zvednou o jedničku. ten, první to bylo podle vzorečku a minus b na třetí a to druhý je, že se roznásobí ještě ten vzoreček tím x. Čili mám jedna třetina a napíšem primitivní funkci. Integrál z x je x na druhou lomeno dvěma, integrál z 3x na druhou je x na třetí, pak bude třikrát integrál z x na třetí je x na čtvrtou lomeno čtyřma a integrál z x na čtvrtou je x na pátou lomeno pěti. Vždycky ten exponent se o jedničku zvětší a přidá se do jmenovatele. když tam dosadíme horní mez, tak máme jedna polovina minus jedna. To se tam dosazuje dobře, protože jakákoliv mocnina jedničky je zase jednička. A nula se tam dosazuje taky dobře, protože jakákoliv mocnina nuly je zase nula. Tak to si můžeme odpustit a tady, když to převedeme na dvacetiny, tak nám to vyjde číselně ne, až na šedesátiny. Jo. Tady v té hranaté závorce se to převede na dvacetiny, počítá se to a potom, když se to ještě vydělí třema, tak to vyjde v těch šedesátinách. Jo? Čili tady v tomto případě ty kopecké počty já už si odpustím a vychází to jedna šedesátina. Tady je podobný příklad a ten jsme vlastně počítali v přednášce, čili 6,5 z přednáška. Jo, to je vlastně integrál přes množinu, která je hodně podobná tomu, co jsme měli před chvíličkou, ale je tam teda druhá mocnina u toho X, u toho horního ohraničení. To znamená, že máme parabolu a počítají se tři takové jednoduchoučky integrály, které potom mají nějakou rozumnou interpretaci v pojmech obsah nebo těžiště. Jo? Avšak taky nám to pomohlo vlastně si máte ještě v hlavě tu přednášku, tak já jsem tam při tom výpočtu udělal numerickou chybu, že jsem tam zapomněl započítat potom tady k tu jednu polovinu a vyšlo nám to tak, že jsme se divili a nevěřili jsme tomu a dokázali jsme díky té fyzikální interpretaci toho integrálu tu chybu odhalit. A tady zkusíme něco podobného pro čtvrtkružnici pak už je tam, myslím, jenom ten slíbený kvadratický moment kruhu, jo, který se slíbil na přednášce, že se spočítá. Takže pojďme na příklad 6.6. Když uh, máme čtvrtkružnici, tak to by se dalo zdolat, nebo pokusit aspoň zdolat v kartéských souřadnicích, tak, že prostě k tomu předchozímu příkladu nám tam jenom přibude změna, že místo kusu paraboly máme kus kružnice. Ten si dokážeme vyjádřit. se kružnice x na druhou plus y na druhou rovná se 1. Když vyjádříme y, tak to bude plus nebo minus odmocnina z 1 minus x na druhou, a my bereme tu kladnou část, takže bychom to měli. Ale podívejte se, my tady vždycky tu křivku dosazujeme do té primitivní funkce. Někdy se může stát, že to dopadne dobře. Jo. Třeba, když by tady k to 1 minus x na druhou bylo schovaný pod odmocninou, tak tady bych to umocňoval na druhou a té odmocněny bych se zbavil, čili by to dokonce dopadlo velmi dobře. Jo? Bylo by to mnohem příjemnější na počítání, než tady, kde jsme museli potom ještě zasadit um, do toho výpočtu vzoreček A minus B na druhou. Jo? Ale to je velký štěstí. Jo? Obecně by to dobře dopadnout nemuselo. Už třeba tady, když by tady byla nad tím jedna minus druhou odmocněna, tak by měli, tak měli velký problém. A problémy nikdo nechce. Jo? Čili jak to, jak ty problémy zdolat? No, nejhorší je u toho výpočtu dvojního integrálu, když týme zase jsou jako třeba tady ty tyhle. Sty. A my jsme si ukazovali, na přednášce, že když se uh, tam zavedou souřadnice, které jsou jiného druhu než ty kartézské, když se tam zavedou polární, že sledují tady tento úhel a vzdálenost od počátku, a je to vlastně uh, souřadnice, které by třeba piráti používali při schvávání pokladu, takže řeknou, postav se do nějakého uh, místa, uh, najdi si příslušný směr a udělej příslušný počet kroků a tam kopej. Tak tohle to jsou taky souřadnice, které jsou přirozené pro zápis některých druhů problémů a zrovna tady tahle množina v těch souřadnicích vyjde velice pěkně. Jo, protože úhel, představme si, že bychom měli tím pirátským postupem vytyčit tady k tohle. Jo, tak úhel může být kdekoliv mezi nulou a 90 stupni, čili od 0 v radiánech do pi půl. Vzdálenost může být kdekoliv od 0 do jedné jednotky délky, třeba 1 km, čili R je mezi 0 a 1. A to mě uh, to dává, pokud je tam schovaný poklad, tak to mě vlastně říká, že musím kopat tady všude. Jo? Čili mám vlastně popsanou uh, uh, čtvrtkružnici formálně uh, pomocí nerovností, který v té v souřadné soustavě R a F odpovídají obdélníku o stranách 1 a 2 pi. No ale tak, takhle si to pochopitelně nikdo nekreslí, protože jsme zvyklí na ty kartézky souřadnice. Jenom aby jsme si uvědomili, že můžeme využít to zjednodušení, které se nám nabízí v těchto případech že můžeme napsat integrál ze součinu jako součin dvou integrálů funkce jedné proměny, protože ta věta pochopitelně funguje jak v kartéských souřadnicích, tak pro jakýkoliv jiný proměny. Jo? Čili když to funguje pro x, tak to musí fungovat i pro r a phi. Tak pojďme na to. První integrál. Jo, ještě bych možná teda jsem připsal, že z pravoúhlého trůhelníku, kde tady k máme x, y, r a φ, si snadno zapamatujeme, že y rovná se r krát sinus phi a x rovná se r krát kosinus phi. a z přednášky víme, že místo dx, dy musíme psát r, dr, d, fi. To je z té věty o převodu dvojního integrálu z kartéřských souřadnic do polárních. Takže ten první integrál. x je r krát kosinus φ, r krát kosinus φ, a když tam přidáme to r, a třeba ještě dr, d fi, a budeme to brát už jako integrál z integrálu, tak to φ je od 0 do pi půl a to R je od 0 do 1. Tak tady si to oddělím a můžeme počítat. Tak ta část, která souvisí s tím R, to je tady tohle 100, ta část, která souvisí s tím F, to je tady tohle 100, takže můžeme to oddělit. Integrál od 0 do 1 z r krát r, čili z r na druhou. A integrál od 0 do pi půl z kosinus phi. Integrál z r na druhou je r na třetí lomeno třema. Meze jsou od 0 do 1. Integrál z kosinus phi je sinus phi. A meze jsou od 0 do pi půl. Takže tady máme 1 třetina Minus 0 třetin krát sinus půl minus sinus 0. Jo, tak ten výsledek je 1 třetina. Když potom tady e, tento integrál vydělíme obsahem, tak nám vyjde x poloha těžiště. Ta y poloha těžiště e, vzhledem k symetrii musí být stejná. Jo? To těžiště je tady někde na té e, spojnici počátku s bodem 1,1. Někde tady k odhadem asi, asi zhruba tady, jak ukazuju. Jo. Y polohu těžiště dostanu, když tady k tento integrál vydělím tím obsahem, čili pokaždý budu dělit stejným číslem. Jo, to znamená, že ten integrál I2 uh, musí být stejný, musí taky být jedna třetina. Tak si to zkontrolujme. Integrál I2. Y je R krát sinus fi. Místo dx dy píšeme r krát dr d fi a meze proto to fi jsou od 0 do pi půl, meze proto r jsou od 0 do jedničky. Čili zase máme integrál od 0 do jedničky s r na druhou krát integrál od 0 do pi půl a tentokrát tam máme jinou funkci, tentokrát tam máme sinus fi. Takže tady máme zase tu jednu třetinu z R na třetí od 0 do 1. A tady máme minus kosinus φ od 0 do pi půl. Čili tady je jedna třetina krát 1 minus 0, tak to je jedna třetina krát. A tady máme minus kosinus půl je 0. Mínus minus kosinus 0 je 1. No, či tohle je dohromady jedna a celý to je jedna třetina, přesně jak jsme čekali. A ten integrál I3, tak to je vlastně obsah toho čtvrtkruhu. Čili vlastně tady si odvodíme, tak to napíšu rovnou v těch polárních souřadnicích, tady si odvodíme vzoreček pro obsah čtvrtkruhu a když ho vynásobíme, čtyřma, tak pro obsah kruhu. Takže integrál od 0 do pi půl z integrálu od 0 do 1 a tady vlastně není nic, čili integrujeme jedničku, tak to psát v tom součinu nemusím a místo dxdy píšeme r krát D, r, D, Tak a zase je to integrál vlastně z funkce, která obsahuje jenom proměnou r krát funkce, která obsahuje jenom proměnou nebo na nejvýš teda asi bych měl říkat uh, integrál z funkce, která nezávisí na φ, krát integrál z funkce, uh, která nezávisí na R. Jo? Ale tak to je zase moc slov, čili běžně člověk uh, říká, že má část, která závisí jenom na tom R, část, která závisí na tom φ, s tím, že konstantní závislost je taky závislost. Jo? Čili když tam to φ ve skutečnosti nefiguruje, tak nám to nijak nevadí. Takže integrál od 0 do 1 z R dr krát integrál od 0 do pi půl z 1 d phi. Ten první integrál, tam primitivní funkce je R na druhou lomeno dvěma. Ten druhý integrál, tam se integruje jednička, čili ten integrál bude délka toho intervalu. A když tady dosadíme horní mes, tak máme jednu polovinu, když dolní mes, tak máme nula polovin. Když se to vynásobí s tím pi půl, tak máme pi čtvrt. No, čili přesně jak jsme čekali, vyjde nám čtvrtina obsahu kruhu o poloměru 1. Tak, když se potom uh, vydělí uh, ta jedna třetina tím pi čtvrt, tak to vychází nějakých čárná celá 42, to znamená, že uh, těžiště tady téhle z té množiny tak uh, je, má souřadnice 0,42, 0,42. Když bychom tu množinu takhle uřízli, tak máme trůhelník a tam víme, že těžiště je žádná celá 33, žádná 0, 33 jo, ve třetině. A vlastně my k tomu trůhelníku ještě něco přidáme tak to vlastně znamená, když přidáváme teda něco, co je tak jako směrem doprava nahoru, tak to těžiště se posune taky doprava nahoru, tak to by i tak odpovídalo tomu, co intuitivně od toho posunu těžiště očekáváme. Tak a poslední příklad, 6, 7. My jsme na přednášce počítali kvadratický moment obdélníka. Potom jsme, když jsme udělali, když jsme dosadili obě strany stejné, tak jsme měli kvadratický moment čtverce a dokázali jsme třeba spočítat to, že když máme potom nosník, to znamená objekt, jehož tuhost je daná tím kvadratickým momentem, dvojným integrálem z y, který využije stejným množství materiálu, čili to, co je vyšrafované, je stejně velký, ale je uspořádaný takhle, čili když by to bylo kovový, tak bychom řekli, že to je nějaký jekl, tak ta tuhost je třikrát větší. Jo, protože obsah roste s druhou nebo je uměrný druhé mocnině a kvadratický moment je uměrný čtvrté mocnině lineárního rozměru. A já jsem tam říkal, že něco podobného funguje i u kruhu, tak teď si to spočítáme. Jo, čili budeme integrovat funkci y na druhou, aby jsme měli kvadratický moment kruhu o poloměru R vzhledem k vodorovné ose, když by tady tohle byla třeba šatní tyč, tak vzhledem k ose, která je neutrální, která, kde není deformace a z jedné strany je tahová, z druhé strany tlaková deformace. A počítáme takovýhle integrál. Čili v těch polárních souřadnicích eh, poloměr je od 0 do R a směr je kterýkoliv z těch směrů od 0 do 360 stupňů, čili od 0 do 2P. Eh, místo dx, dy, píšeme r krát dr, d, r, d fi, a tady se ještě potřebuji udělat eh, víc místa. A y je r krát sinus phi, takže y na druhou bude r na druhou krát sinus na druhou phi. Zase v těch souřadnicích r a phi to je formálně obdélník, čili vlastně máme integrál od 0 do r z částí, která nezávisí na tom phi, krát část, která nezávisí na tom r, nebo ještě, ještě jinak, to červeně je podtržená funkce proměna r, to modře je funkce závislá na té proměné φ, tak si ty integrály můžeme oddělit, protože tady k tyhle meze jsou nezávislí na tom r. Takže integrál od 0 do r z R na třetí dr krát integrál od 0 do dvou π z sinus na druhou fi d phi. Integrál z R na třetí je R na čtvrtou lomeno čtyřma a mezi jsou od 0 do velkého R. A tady tento integrál, na ten už jsme narazili u křivkového integrálu v minulém cvičení a ten integrál se rovná pi Jo, není tak úplně jednoduchý ho spočítat, pokud si člověk nespomene na ten správný vzoreček, který druhou mocninu synu dokáže přepsat pomocí kosinu dvojnásobného argumentu, ale jakmile ten vzoreček máte k dispozici, tak potom už to jednoduchý. Je to teda takový nějaký umělý krok, vlastně, že ten sinus na druhou, který vypadá relativně neškodně, tak nahradíme takovým škaredým zlomkem, ale je ten krok potřeba teda provést, aby jsme tu integraci měli možnost provést i bez nějakých sofistikovanějších metod, jako je metoda per partes nebo substituční metoda. E, takže já vám tady tenhle ten umělý krok odpustím a tady tenhle ten příklad, už jsme si, nebo tenhle, tento integrál, už jsme si minule poradili, že vychází pi. Jo? A teďkom tady v té hranaté závorce nám teda zůstává e, dosadit horní mes, minus dolní mes, ale tam bude minus 0, tak to psát ani nemusím krát pi. Čili ten uh, výsledek je p čtvrtin krát r na čtvrtou. Tak to je kvadratický uh, moment toho kruhu. Já to ještě přepíšu třeba do hezčího tvaru, ať uh, z toho jde vidět teda, že to je zase uh, konstanta, krát čtvrtá mocnina lineárního rozměru. To, takhle to funguje, prosím vás, úplně pro uh, všechny průřezy, které mají... Uh, jedno parametrickou nějakou délkovou charakteristiku, kde ten průřez je přesně definovaný pomocí jedné nějaké délky. Jo? Čili typický kruh, ten je jednoznačně určený buď poloměrem, nebo průměrem, nebo klidněji obvodem, kdyby někdo chtěl, prostě nějakou jednou délkou, podobně čtverec. Jo? Takže tam žádný překvapení, že už třeba z analýzy jednotek, jasně vychází, že tam musí být závislost na čtvrté mocnině té delkové veličiny. A jak přesně ta závislost vypadá, jaká tam je konstanta uměrnosti, tak to nám potom řekne až tady ten výpočet, který jsme si teď představili. Tak a pojďme se podívat na úlohy ve webworku na cvičení. To ještě zvětším. Tak. Je tady 8 úloh, ještě tam jedna nebo dvě přibudou. Ještě tam přibudou úlohy, kde si budeme trénovat zápis do odpovědního políčka, tak abych já potom u zkoušky vám tam mohl dávat úlohy typu je daný tady k, nebo je daná taková taková úloha. A, a odpověď na takovouhle úlohu bude něco, co je nějaká slovní odpověď, nějaká slovní formulace v rozsahu jedné, dvou věty a budou tam i, bude tam potřeba i zapisovat nějaký matematický výrazy. Jo, tak aby jsme si tady tohle natrénovali, tak postupně začneme, to bude úloha 9, možná ještě i úloha 10, ale nějaký komentář tady k tomuhle z tomu, protože to bude takového něco univerzálnějšího, tak to já bych chtěl držet teda samostatně. Jo, takže proto to nebude součástí tohoto videa a zatím to ještě Uh, nemám. Zadaný v tom systému, tak zatím vidíme jenom těch prvních 8. Až se nám to otevře, tak uvidíte víc. Uh, tady je ten případ, kdy se nám integrál ze součinu dvou funkcí přes obdélník zredukuje na um, Součin dvou integrálů, čili tady budeme mít integrál vlastně, když to potom použijeme, s x na pátou krát integrál s y na osmou. A je potřeba sem teda dohledat ty správné meze, které tam patří, a potom najít, kde to je v té nabídce. Jo, ještě připomínám, že na tom písmenku té proměnné kterou integruju, tak nijak nezáleží, čili je jedno, jestli tam máme x, y, nebo jestli tam máme nějaký fi, nebo tečko, na tom nezáleží, tak tady máte všechny ty integrály v proměné t, aby to pro vás nebyl nějaký, nebyl nějaký návod. Tady jsou, tady je něco podobného, jenom teda s tím, že máte zadany dva nějaké integrály, jak konkrétně třeba vypadá ta funkce f, a ta funkce g, to nám může být jedno. Jo? E, máme zadány tady tyhle dva integrály, a buď se z nich dá nebo nedá složit tady tento integrál, jo, kde d je tady tento obdélník. Tak když dá, tak je to jednoduchý a jenom to vynásobíte. Když nedá, tak se ten integrál. Z informací, které jsou tady v tom příkladu, nedá spočítat. Jo? Čili vaším úkolem je buď to teda zjistit, jestli to jde, nebo jestli to nejde. A když to jde, tak to vypočítat. Když by to nešlo, tak tam do toho odpovědního okénka napište nelze, anebo zkráceně N. -ko. Tak tady to jde. To musím rozmyslet. X je v mezích od 0 do 4 a to patří k tomu F. -ku. A y je v mezích od minus 4 do minus 1, to patří k tomu g. A tady to, tady to jde. A ten integrál je potom minus 1 krát 1, to je minus 1. Tak potvrdíme si to a jdeme na další úlohu. E, tady je cílem jenom uh, určit integrační meze. Jo, nebudeme počítat integrál, čili nemusíme mít ani zadanou uh, tu funkci. A jenom určíme integrační meze, čili když v mém případě je x mezi 0 a 4 a y mezi minus 2 a 0, tak se kouknu, x je ta vnější, k tomu patří ty meze a a b, čili od 0 do 4 a c je mezi minus dvojkou nebo cd jsou meze pro to y, čili to je mezi minus dvojkou a nulou, takže zase by to mělo být tady správně a jdeme na další úlohu. Tady je to to r není obdélník, je to lichoběžník, pardon, to tam je překlep. No, tak už je to opraveno. A je to víceméně podobný jako ten integrál přes obdélník, jenom teda s tím, že tady x dola nebudu mít konstantu, tam budu mít rovnici tady k této křivky, nebo tady je to úsečka, rovnici, rovnici tady této úsečky, nebo si ji můžu protáhnout na přímku. Čili x bude, opravím to teď, nalevo máme nejvíc tady, minus 4, napravo máme tady, to znamená 2, x je ta vnější, proměna, čili to budou ty vnější meze. Minus 4 a 2. C bude, to je tady ta dolní mez pro to y, tak to musíme spočítat. A D je horní mez, tak to je tady k jednoduchý dvojka. A můžu si třeba potvrdit, že ty čísla, které tam mám, že jsou správně. A teď ještě potřebuju napsat, rovnici tady této přímky, tak když se mě to nepovede na poprvé, na podruhé, tak by se ta rovnice měla objevit v nápovědě, protože to je střední škola, ale jenom jak na to přijít. Tak když si tady spočítáte ty čtverečky, tak svisle máte dva, raz, dva, tři, čtyři, pět, podrovně 5. To znamená, že to stoupání té přímky je dvě pětiny. To je vlastně směrnice. Dvě, dvě pětiny krát x. A teď si třeba řekneme, že to prochází bodem minus 1, minus 4. Čili my vlastně můžeme napsat lineární aproximací tady k tímto bodem při derivací, která se rovná dvou pětinám a lineární aproximace přímky je ta přímka sama. Jo? Čili ten vzoreček pro lineární aproximaci je x minus ten bod, kde my tu aproximaci píšeme, čili x minus minus 1, to je x plus 1 a to je vlastně oprava, o kolik se změní funkční hodnota na tom intervalu, když se uh, posuneme od x rovná se minus 4 někam doprava nebo doleva. A ta oprava se musí přidat k funkční hodnotě no, to, v tom daném bodě. To je minus jedna. A vlastně to, co jsme si připomínali, že už známe z diferenciálního počtu funkcí jedné proměné. využili jsme to nějakým způsobem i v diferenciálním počtu funkcí dvou proměny, že jsme si to rozšířili, tak teď vlastně použijeme jenom trošku v jiném kontextu. Tak a určitě by se to dalo třeba nějakým způsobem upravit, ale mně už se to takhle líbí a zkusím to zkusím odpovědět. Vypětiny krát x plus 1 minus... Aha, už to vidím. Ta xová souřadnice byla ne minus 1, ale minus 4. To je to v bodě minus 4 minus 1. Tady v tomhle tom píšeme tu vlastně lineární aproximací, takže tady patří x plus 4. Jo, a tady uh, už se zobrazila i teda ta nápověda jedna třetina, že bych to špatně spočítal, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, no jo, jich tam je šest, Jo, tak já jsem ještě špatně spočítal uh, to stoupání té křivky. Takže jedna třetina, nebo když už tam mám napsanou tu dvojku, tak dvě šestiny. Tak teď už. Tady je něco podobného, ale pro polární souřadnice. Jo? Tak tady vidíte, že to, ten poloměr, ten je vlastně tady, tak ty meze C a D se vztahují k tomu poloměru a je to od nejblíž jsme tady, to znamená od jedničky do dvojky, od jedničky do dvojky a ten úhel je od 180 stupňů do 360 stupňů, čili od do dvakrát pi, tak já zkusím odeslat, no, já bych to takhle asi nezapisoval, já bych si spíš teda řekl, ať tam udržím počítání s menšími úhly, že to bude od 0 do uh, minus 180, jo, že půjdeme vlastně, budeme ten úhel měřit v záporném smyslu po směru hodinových ručiček. Čili musí nejdřív mít to menší a potom to větší. Tady jde vidět, teda, že ta odpověď není daná jednoznačně, jo, ale ten systém by si měl teda poradit s obou variantama, ale aby to teda dokázal, tak musí pochopitelně teda brát ty A a B společně jo, a vyhodnocovat uh, ne jedno nezávisle na druhým, ale musí to brát společně. Tak proto i taky, když uděláte třeba jenom v tom B překlep, že byste napsali uh, tam místo té nuly jedničku, tak špatně budou označeny obě ty meze. Jo, i ta druhá. Tady taky, když byste se spletli jenom v jedné mezi, uh, v tom C třeba, D by bylo správně, tak taky se to uh, vyhodnocuje jako pár, současně A budou e, začerveněný obě. Jo, tak jenom, aby vás to potom třeba nepletlo. Já tam tu správnou odpověď už nepotřebuje vracet. Stejně je to vyhodnocený, teda už jako správně odpovězený. E, Tady je toto, co jsem už nastínil e, během toho svého povídání v, e, ve cvičení, že e, budeme počítat tlak na přehradu. Když se změní gravitační zrychlení a změní se hustota, gravitační zrychlení třeba tak, že se posuneme do nějaké země, která je dál od do nějaké krajiny, která je dál od středu země koule, to znamená blíž k rovníku, protože země není kulatá, ale je taková trošku sploštělá a vysoko v horách, čili ideální je třeba uh, Ekvádor, protože nejvyšší hora Ekvádoru, uh, vrcholek uh, Chimborasa, uh, tak tam uh, to je místo, které je na Zemi úplně nejvzdálenější od středu a tam je taky nejmenší gravitace. O člověk možná čekal třeba vrcholek Mount Everestu, ale není to tak. A naplníme uh, Takutinou tu přehradu, která má uh, hustotu o 10 vyšší. Třeba těžká voda. Jo, sice tolik těžké vody teda člověk uh, nemá, ale berme to jako myšlenkový pokus. Když se nějakým způsobem mění ty vstupní data, tak jak to dopadne uh, s tím výsledkem? A tady zase vám nebudu uh, radit. Uh, mám tady k nějaké zdůvodnění, které by vám s troškou fantazie mohly připadat, že jsou v pořádku, čili nejenom, zaklikávejte nejenom tu správnou odpověď, ale taky to správné e, zdůvodnění. A jde nám teda o celkovou sílu, jak se změní a e, poloha působiště, jak se změní. Úhla číslo 7. Hmm. Jo, tady už je to na výpočet těch integrálů. Tak když x je mezi nulou a jedničkou a y je mezi x na druhou a x, tak to znamená, že x je mezi parabolou, y rovná se x na druhou a přímkou y rovná se x. Jo, to je tady tento obrázek. Tady, když by tento obrázek, ten by odpovídal tomu, že y je mezi x a tohle to vypadá, že je parabola otočená o 90 stupňů, čili ne y rovná se x na druhou, ale x rovná se y na druhou, tak když tam osamostatníme to y, tak y je odmocnina z x. Jo, ten druhý obrázek, ten by odpovídal integrálu, který se počítá tady k, v mezích od x po odmocnina minus x. Jo, tak my máme, jak už jsem říkal, tady tento případ, to znamená B, čili správná odpověď bude B. A když tady budeme integrovat, tak 5x na druhou je konstantní násobek, a integrál z y na čtvrtou je y na pátou lomeno 5. Meze jsou od x na druhou do x, takže tak já mám štěstí, že ty pětky se zkrátí a zůstane tam x na druhou krát x na pátou minus x na druhou, na pátou, x na desátou. Ja, buď to tu můžu napsat takhle, nebo roznásobený je to v celku jedno. A to tam třeba teď napíšu takhle a potvrdím si to, že to je správně. Ale pro to další integrování, tak pochopitelně se mně hodí mít tu závorku roznásobenou. Jo, čili když potom budeme chtít, už ten vnitřní integrál máme spočítaný a budeme chtít spočítat ten integrál jako celek, tak integrál od 0 do 1 z tady tohoto, čili to je x na 7 minus x na 12, integrál z x na 7 je x na 8 lm 8. Integrál z x na 12 je x na 13 lomeno 13. A zase jsou od 0 do 1, tak v té horní mezi tam budu mít 1 osmina minus 1 13. V té dolní mezi tam budu mít 0, čili to se neuplatní. A ten výsledek je teda 1 osmina minus 1 13. Tak další úloha je zase velice podobná, čili e, máme vypočítat dvojný integrál, když už to rovnou rozepíšu, tak x je mezi 0 a 1 a y je mezi, tady bych si potřeboval teda e, rozmyslet, která ta křivka je výš a která je níž na intervalu od 0 do 1, jo, ale stačí e, zvolit libovolný číslo, třeba jedna polovina a vidím, že porovnávám když za x jednu polovinu, tak jednu polovinu s jednou osminou, tak ta jedna osmina je níž. A to znamená, máme integrál od 0 do jedničky a toto integrujeme přes proměnou y, čili x na druhou je konstanta, ten integrál bude ta konstanta krát proměná, přes kterou integruju, čtyřka je multiplikativní konstanta a integrál z y je y na druhou lomeno dvěma, takže tady se to zkrátí a budeme mít dvě y na druhou. A meze jsou od x na třetí do x. A když dosadíme za y horní mez, tak máme x na třetí plus 2x na druhou. A když dosadíme dolní mez, tak máme x na druhou krát x na třetí, to je x na pátou plus dvakrát x na třetí ještě na druhou, to je x na šestou. x. Jo, takže když se tam, ať to mám trošku uspořádanější, když se tam vynechá, nebo když se roznásobí tím minusem ta závorka, tak máme tady toto, když vypočítáme ten integrál, vždycky ten exponent zvětšíme o jedničku a přidáme i do jmenovatele, protože pořád integruje mocněný funkce, a když se potom dosadí horní mes, tak to je jednoduchý, V dolní mezi tam máme 0, či to minus 0 ani psát nemusím. Takže ta odpověď tady by měla být x na třetí, plus 2x na druhou, minus x na pátou, minus 2x na šestou. A ta odpověď pro celkový ten integrál. 1 čtvrtina plus 2 třetiny, 1 šestina, 1 sedmina. Tak tam bude ještě někde překlep, takže bude... Jo, tady, když se dosazuje do těch dvě sedminy krát jedna na sedmou, tak to pochopitelně není jedna sedmina, to jsou dvě sedminy. Tak, nevím, jsem to odklikl. Odklikl. Jo, čili tohle je za to cvičení. Dostali jsme se teda pod hodinu, což jsem myslel, že bude lepší, ale vzali jsme to teda i s těma domácíma úlohama ve webworku, čili si myslím, že to je tak nějak odpovídající. Kdybyste stali s tímhle měli nějaký problémy, tak se ptejte v Teamsu a nezapomeňte, že teda potom, až to pojede na ostro, tak tam bude ještě nějaká úloha číslo 910, kde budete mít za úkol, no, podstatě ten dvojný integrál nějakým způsobem zapsat sami, jo? Čili, že byste měli, dejme tomu, tady k tohle povídání teďkom vy napsat do počítače. Jo? Což není až tak těžký, protože stačí vidět, jak na to. Ukážeme si celkem dvě metody, jak tu matematiku zakódovat do webové stránky, ale to jsou metody, které jsou potom použitelné i třeba ve Wordu. Jo? A jsou to ty metody, které jsou pro ten Word nejperspektivnější, protože byly přidány až teda do té poslední verze Office 365. Jo? Jestli máte starší verzi, tak to nevyužijete, ale jestli máte novější verzi, jo? tak tady vlastně vidíte, že ten dvojný integrál se napíše jenom smluveným příkazem. Jo, to, že se dolů má uh, umístit uh, popisek množiny, tak zase napíše smluveným způsobem. Tohle je funkce x2 plus 4y, a tady je třeba závorka levá, která se natahuje podle toho, jak je potřeba. Jo, když tam bude uvnitř uh, schovaný zlomek, tak je to velký, když uh, jenom jednoduchý výraz, tak je to tak je to menší, jo tohle to byl zrovna vzoreček, teda, který, který byl automaticky vygenerovaný nějakým tím automatem, jo, čili je trošičku ukecanější než byste napsali vy a právě teda, jak to dělat tak to je to, co si natrénujeme, teda, aby jsme mohli uh, do zkoušky dávat i příklady, kde uh, ta odpověď bude takzvaná otevřená a opravuje člověk neopravuje automat. Jo, ale to všechno natrénujeme, nemusíte se bát a kdybyste tady s tím, s tím měli problémy, tak zase přes Teams máme tam v našem týmu kanál technické problémy, tak tam věřím, že bychom když tak dokázali pořešit, co bude potřeba děkuji za pozornost a budu se těšit potom zase u další látky, která nás čeká, další látce. Vlastně už budeme schopni spojit ten diferenciální počet, ten svět diferenciálních operátorů, který jsme poznali v prvních třech týdnech s tím světem integrálů a dojdeme zase k jiným formulacím, těch základních rovnic, které popisují děje jevy kolem nás, jako je třeba transport tekutin nebo transport tepla. Tak to je takový nalákání na příští týden. Přeju, ať jste zdraví, ať se vám daří studium i všechno ostatní v životě a uvidíme se zase u další látky.